Krásný den, zdravím vás. V následujících minutách si budu povídat se svojí studentkou Anetou Hyklovou o naší společné cestě VIP mentoringem němčiny a o jejich zkušenostech a spokojeností s ním. Anet, moc tě tady vítám, děkuji, že tady seš. Zuzanko. A hned na úvod bych tě ráda poprosila, aby ty ses představila, abys nám řekla, kdo seš, kde žiješ, jak žiješ, co děláš. Tak já už s rodinou žiju 4 roky v Německu. Přestěhovali jsme se sem s dcerkou, která měla 1,5 roku. Manžel chtěl vyzkoušet práci v Německu, řekl, pojďme to zkusit. Já jsem řekla OK, i když jsem svoji němčinu vůbec, neučila jsem se německy nikdy, ale myslela jsem si, že to bude brnkačka s dětma na mateřské se to jakoby tady doučit, než se vrátím zpátky do pracovního procesu. Žijeme v Deggendorfu, takové malé městečko, no a jsme tu už ty 4 roky, ale původně jsme všichni z Čech, i manžel. A máme už 2 děti. Ještě se nám mezi tím narodila další dcerka, takže teďkom jsem doma na mateřské s tou druhou menší dcerkou. A Anet, co byla teda tvoje motivace, že jsi vlastně začala učit německy jakoby teď? Ty říkáš, že jsi vlastně, že jo, přišla vlastně jakoby za manželem nebo s manželem, jo, že to byla vlastně ta motivace, že jsi v Německu, ale co je vlastně tvoje motivace k tomu se učit německy teď? Tak já jsem se postupně už učila jakoby od začátku, jenomže potom, jak přišla druhá dcerka, tak to potom měla jsem takovou skoro 1,5 roku pauzu, protože všechno to bylo tak nějak moc komplikované, i ta doba, přišli jsme tu přes tu koronu, což to úplně všechno stížilo. Ale proč jsem se začala učit? No, protože jsem musela i přesto začít fungovat i bez manžela. Bylo třeba chodit k doktorovi, bylo třeba chodit do školky a člověk tam nemá pořád toho překladatele, který prostě mu bude stát za zády, nebo pořád nejsem 24/7 s manželem, aby mi všechno překládal, takže jsem se chtěla samozřejmě osamostatnit. Chtěla jsem to všechno zvládnout sama, chtěla jsem tomu rozumět sama a ne pořád ho sebou tahat. A chtěla jsem taky mít ten pocit, že tady pomáhám s tím vším, že tady vlastně není na to všechno sám. Protože ono to fakt jakoby začít někde úplně nový život, kde jste sám, je docela sranda. No, říkáš to hezky, že to je sranda. Já bych říkala, že to je výzva. Je to velká výzva. S dětma ještě 2krát tak větší, si myslím, no. Jo, já s tebou souhlasím. Hlavně takový ten pocit toho, že člověk závislý, je strašně jako nepříjemný, že jo? Že se nemůžeš hnout. Ten jsem nechtěla mít nikdy a díky tomu, že jsme jeli tady do Německa, tak jsem ho měla 100%. Protože ten začátek je prostě pomalý a nejde to tak rychle, no, když jdete od nuly. Jo, a jdete do toho po hlavě, že to není, že se člověk něco naučí a pak tam jdeš do té země, ale vlastně jdeš tam a teprve se to tam za pochodu učíš, no. No a teď se to na tebe valí, že jo, z každé té strany a ty nejdeš, jak říkáš, postupně od A0, A1 a tak dále, ale teď se to tam valí a ty seš pod tou palbou těch všech slov a toho všeho nerozumění. A jak ses vlastně cítila takhle, jakože, nebo takhle, já ti položím jinak tu otázku. Když jsi se rozhodla, že se teda budeš učit německy, aby si přestala být závislá, mohla se tam pohybovat sama o sobě, podle čeho jsi se jako rozhodovala, do čeho se vrhneš, do jakého kurzu jaký kurz si vybereš, nebo jakého lektora si vybereš, nebo co pro tebe vlastně bylo to důležitý? Tak nám to stížila ta korona, protože ty kurzy všechny byly uzavřené, takže jsem víceméně mohla jenom přes online, přes internet se učit a nejdřív mi manžel doporučil svého lektora, s kterým se učil on a ten potom začal už učit jakoby jenom lidi, kteří chtěli už vyloženě na zkoušku B2 a už nechtěl se jakoby zaobírat těmi, co ještě tam tak daleko jakoby nejsou v té gramatice a tím, že já jsem si udělala bohužel tu pauzu s tím dítětem, takže on už potom jakoby říkal, že bohužel už mě tam nemůže jakoby dostat, tak jsem začala hledat znovu. A nebylo to vůbec lehké. Myslela jsem si, že
že každý lektor vám prostě pomůže a bude takový vstřícný a prostě bude mít zájem, ale nebylo to tak. Byl to proces taky si najít Zuzku a hlavně, co jsem chtěla, tak chtěla jsem určitě někoho, kdo v tom prostředí žije. Určitě jsem nechtěla lektora, který žije prostě v Česku a žil tady rok, protože to je i o těch pocitech. Ten člověk to úplně jinak vnímá, když tady jde, něco se naučí a jede zpátky v tom svém bezpečí. Tady to je pořád takové to vystupování, jak jsme se spolu bavili, z té komfortní zóny. A to prostě pochopí člověk, který v tom žije. A chtěla jsem někoho, kdo mě pochopí. A chtěla jsem i maminku, která to pochopí, že prostě někdy, když jsi doma, nemáš to hlídání, máš to dítě pořád prochnutím za zadkem. A chceš někoho, kdo tě učí a i to chápe. A ty jsi tady to všechno našla jsem si tě, věděla jsem, že žiješ v Německu, že už žiješ dlouho, že máš jako bonus pro mě i je, že máš jakoby Němce manžela, protože i je spoustu věcí, na které prostě člověk z Česka, který žije a byl třeba jenom rok, 2 v Německu, pořád jakoby neznáš, jak se to řekne. Ono se to nepřekládá všechno do slova, že mají na to svoje výrazy a to beru jako bonus, že máš prostě i vedle sebe osobu, která ti tohle může říct a ráda ti to řekne, že má na tebe čas, je to prostě manžel, tak to pro tebe udělá a to mi taky přišlo jako strašně velký bonus. A našla jsem si fakt spoustu informací o tobě a byla z ní moc sympatická a vybrala jsem si tebe na internetu. Já jsem teď vyrostla. Asi o 10 centimetrů. Děkuju moc. A s tím manželem asi to budu muset říct, protože on to nevidí vždycky jako výhodu mít mě za manželku, jako lektorku němčiny, protože právě se ho na všechno takhle ptám, když něco, no. A on není vždycky tak vstřícný, jak si všichni myslí, že bude jako nadšeně odpovídat na všechny moje otázky, kterých je tak asi 10 000 denně. Ale to... Hele, to je jenom takový vtip, ale já jsem moc ráda, že to říkáš ten bod toho, že ta lektorka, když žije v tom Německu, tak je úplně, jako z mý zkušenosti prostě má to jiný náboj, než když žije v Čechách. Aniž bych chtěla, nebo takhle, v žádném případě nechci snižovat paní lektorky a lektory v České republice, to bych si nikdy v životě nedovolila, vím, že dělají výbornou práci. Nicméně myslím si, že jsou to takové jako 2 trošku jiný světy, protože přece jenom, když ten lektor jakoby tady žije a jak říkáš ty, vychází každý den taky z té komfortní zóny, celý si to tady prošel, stejně jako to procházíš ty, tak má to úplně jinou dynamiku potom a může předávat i jiné zkušenosti, ví, jak se cítíš. Není to jenom o té gramatice, je to i bohužel o různých těch Bundeslandech, kde žiješ. Tam se taky mluví jinak, takže ty se to naučíš Hochdeutsch a pak jdeš třeba do Bavorska, kde prostě žijeme a spoustu těch slov je jiných. Spoustu těch výrazů je jiných, takže prostě ty se učíš ještě jakoby další jazyk. To není jenom se naučit, tak to mají všechny ty jazyky, mají ty své nářečí, že a používají některé výrazy jinak, ale prostě i o tom to je, že to jakoby naposloucháváš víc to naciťuješ. A ještě když žiješ někdy v menším městě, tak tam se to používá jakoby daleko víc to nářečí, než v těch větších městech, kde je to redukovanější, si myslím. Ale těžké tak v tom žít a jenom si to jít vyzkoušet. A naposloucháváš i jak mluví, je úplně rozdíl tím, já jsem si zkusila jakoby výuku s lektorem, který jakoby tam až tak nežije a ta vyslovnost těch slov byla úplně jiná. Přitom s tebou mi to přijde, že tam už to cítíš, že už to tam jako je tak krásně redukované a to taky potřebuješ, protože to slyšíš tady, jo? Tady neslyšíš takovou tu učebnicovou, školskou němčinu, ale prostě chrlí to na tebe v rychlosti a potřebuješ i to si zažívat s tím lektorem. Jo, přesně. To bylo důležité. Já jsem prostě nechtěla si udělat nějaký kurz a fungovat s tím v Česku, ale já tady s tím musím žít. Já to prostě potřebuji používat a potřeba jsem někoho, kdo mě do toho vtáhne co nejrychleji. A měla jsem pocit, že by to u tebe šlo a mám pocit, že to jde. Super, Anet, já moc děkuju. Tohle jsou všechno strašně důležitý body, který říkáš. Jo, já nemůžu nic jiného říct, než podepisuju a děkuju. Protože ano, já tady taky žiju, takže vidím, s čím se ty potýkáš, vím, jak se tady mluví, vím, co se používá, co se nepoužívá, jak se to spíš řekne, než jak se to řekne v učebnici a tak dále. Takže já s tebou rozhodně souhlasím. A ráda bych se tě zeptala, Anet, když se takhle zamyslíš nad tou naší cestou a především nad tou tvojí cestou s tou němčinou, jo. My jsme spolu vlastně na cestě už 4. měsíc. A když jsme se seznámili na začátku, tak
Dokážeš teď nějak napadla spontánně, dokážeš říct, vzpomenout si, jaký byly tvoje pocity, když jsi měla jako mluvit německy? No díky tobě jsem dokázala odbourat vždycky tam je nějaký ten strach, ale takové to, že člověk jde a mluví, je prostě fakt jako potřebuješ takový ten bod, kdy se dostaneš přes takový nějaký ten, kdy mluvíš s těma chybama, ale mluvíš, ale řekneš si to. Dokud to neřekneš, tak se to nenaučíš. Je fakt jakoby rozdíl mezi tím, že se něco naučíš na papíře, říkáš si to v hlavě, ale dokud to fakt nevyslovíš, nepoužiješ, je to úplně jakoby zase další druhé učení a člověku se do toho chce úplně nejmíň a potřebuješ asi fakt vedle sebe mít parťáka, který ti prostě ukáže, že nás je víc, co to takhle měli. A že prostě sem tam jsou i lidi, kteří už tu jsou delší dobu a zapomenou to a třeba ti to i dají najevo, že jsou z Česka, už tu jsou 15 let a tváří se, jak kdyby se tady narodili. Tak máš díky nim někdy zase takový ten větší ostych, ale pořád prostě měli ten začátek úplně stejný jako všichni. A když je někdo, kdo ti to připomene a řekne ti, že vlastně je to v pořádku a nabídne ti tu ruku, že vlastně si to s ním můžeš zkoušet i přes ty chyby, i když je řekneš 10krát, tak se na tebe ten člověk nedívá zle, prostě jo, je to proces, někomu to jde rychleji, někomu to jde pomaleji. Takže úplně jsem ráda, že jsem s tebou překonala jakoby ten strach a rozvykládala jsem se, protože my spolu fungujeme i jakoby, že si posíláme hlasové zprávy a moje hlasové zprávy byla jedna hlasová zpráva za týden, ani ne, kolikrát jsem se neodvážila a spíš v tom byl ten stud. A teď už zvládnu klidně 3 zprávy za týden, i 4. Takže určitě cítím posun a nemám z toho takový strach. A mám pocit, že díky tobě, protože to nebylo jenom o gramatice, ale je to takové, děláš ten coaching a je to tam cítit, je to tam vidět. A ještě, jestli se můžu vrátit, proč jsem si tě vybrala, ještě to hrálo asi úplně klíčový moment, proč jsem si tě vybrala. Já jsem četla jeden článek, že ty jsi měla jednoho studenta a on se tě ptal, jestli si na to pamatuješ, jako jak se to má naučit. Zuzi, jak se to mám naučit? A ty jsi tam vlastně k tomu napsala, že jsi vlastně nad tím strašně zamyslela, jak bys mu to jakoby pomohla se naučit. A já říkám, že to je úplně strašně super, že je fajn dát někomu papír a říct mu, hele, tady máš slovíčka a čau. Ale prostě ty jedeš fakt do té hloubky, pomáháš tomu člověku, jak se to dá naučit. Dáš mu tu cestu. A není to jenom, tady máš gramatiku, tady máš cvičení a naschle. Tebe to i zajímá, je tam prostě u tebe ta zpětná vazba, pořád se o tom bavíme, jako jestli to je dobré, jestli to není dobré. A prostě mě to nebavilo, strašně mě to před tebou nebavilo to učení. Bral jsem to jako takové to musíš se to naučit, protože tu žiješ. A teď se to z takových, jde to pomalu, ale jde to z takových 60% i 70% učím, protože chci, protože mě to s tebou baví. Protože mě to baví se posouvat dál a mám z toho takovou radost. Wow. Předtím to bylo fakt jako musíš, teď je to, protože chci. A mám pocit, že to prostě všechno je díky tobě, tvému přístupu a je to strašně příjemná cesta teďkom s tou němčinou. Anet, děkuju moc, už jsem zase vyrostla. Ale jo, krása. Já jsem i ráda o tom, že mluvíš o tom, jako v podstatě, že jsme změnili, že jo, ten pohled tvůj na to učení. Změnili jsme úplně jako způsob tvýho učení, protože to se ve školách fakt neučí. A jak jsi správně řekla, já jsem měla studenta, který mi tu otázku položil, jak se to mám naučit a já vlastně, tak to všichni jako nějak víme, nějak prostě nějak se to naučí, že jo, ale až to mě vedlo k tomu, že jsem se začala zamýšlet nad tím, že vůbec nevím, jak se jako mám vlastně naučit. Že jsem to vždycky dělala hrozně nějak spontánně a všichni to tak děláme, nikdo jako vlastně nevíme, nikdo nám to neříkal po celou dobu ve škole. A tam přesně tak začala i jako moje cesta vývoje k tomu, jak být lepší a lepší lektorka a pomoct těm svým studentům, takže i tobě, se jako umět vlastně učit, přemýšlet nad tím, co mi vyhovuje, co mi nevyhovuje, jaký jsem vlastně typ na učení. A když mi to nevyhovuje, já to můžu změnit, já v tom nemusím být, že? Protože už jako nejsem v té klasické škole, kde nás prostě nutili nějak se to naučte jedno jak a pak to na ten test napiš a pak je konec. Ale tady se učíme pro náš život, že jo? Ty se učíš, protože jako ty to potřebuješ úplně bytostně pro svůj život. Takže přesně tak, ty už nesmíš to zapomenout a chceš to používat. To zapomenout. Jo, tobě na tom stojí život, že jo? Tvoje práce, tvoje přátelství, tvoj dobrý pocit z toho, že žiješ tam, kde žiješ.
a proto potřebujeme, aby se věděla, jak se máš učit, aby to tam fakt chtělo v té hlavě zůstat. Takže děkuji, že jsi to řekla, že ano, věnujeme se tomu, jak se učit a věnujeme se i tomu, že ti kladu otázky, což pro tebe bylo nový, že jo, proč se tě pořád vlastně ptám na to, jestli ti něco vyhovuje, nevyhovuje, ale je to přesně ten důvod a já jsem ráda, že už jsme vlastně tu cestu našli a že to naopak oceňuješ, že to je fajn. A Anet, my vlastně my se setkáváme, jak jsme řekli, nebo ještě jsme řekla, ty jsi řekla o WhatsApp. My se setkáváme jednou týdně na 60 minut, ale během celého toho týdne jsme v kontaktu na WhatsApp, kde ty mi posíláš hlasové zprávy, posíláš mi textové zprávy, já na ně reaguju, já ti dávám feedback na to, ty se můžeš na cokoliv zeptat. A taky jsme právě udělali ten učební plán, kde jsi řekla, jaký je vlastně cíl, že z toho vycházíme, zvolila jsi si svoje metody, kterými se chceš učit. Ty si můžeš pořád měnit, ne týdne na týden, ale upravujeme, když je potřeba. Stejně tak i ty zdroje, z kterých čerpáš všecko. Co konkrétně bys řekla, že ti úplně nejvíc na tomhle všem, co spolu máme, jakoby vyhovuje? Co je to, za co by si řekla, jsem šťastná, že vlastně s tou Zuzkou jdu? Co je jako třeba i jiný, než vlastně doteďka si využívala služby nebo dokázala si představit, že by bylo možný? No mi vyhovuje to, že se hodně bavíme. Při hodině se vážně hodně bavíme o čemkoliv. Není to prostě nějaká gramatika, hele, teď máme to, jedem to, je to prostě takové to bavení se o životě a ty zprávy, to mi taky hodně pomáhá, protože je to třeba fakt jakoby, je to fakt zkusit si to říct. A i člověk na sobě pozná, když si pustíš tu první zprávu, kterou ti nahrál a potom třeba tu zprávu za měsíc, za 2, za 3, tak prostě i když ten pocit nemáš, že se to zlepšuje, tak to musíš slyšet prostě. Máš ten důkaz, což je taky potom příjemné. A líbí se mi, že vlastně můžeme, že si s tebou můžu vyzkoušet cokoliv právě. A když mi to nevyhovuje, tak ti to můžu říct, že mi to nevyhovuje. A ty řekneš, OK, pojďme najít něco jiného, co by tě bavilo. Nemusíš to dělat, dělej to tak, hlavně ať tě to baví, ať se tu gramatiku naučíš. A není to prostě, že no dobré, ale tak já mám tady ten materiál, tak prostě jedem tady ten materiál, ne? Že prostě to takhle není. Že prostě ty jsi úplně chameleon. Ty jsi úplně chameleon a mi přijde, že se dokážeš přizpůsobit úplně na cokoliv a najít jakoukoliv cestu a pořád se ptáš, pořád tě to zajímá. Je to strašně příjemné, když jakoby i lektora zajímá, jako jestli tě to baví, jestli to chceš dělat vlastně vůbec. A kolikrát ani my, jakoby, co se to učíme, si to podle mě neuvědomuje, jestli nás to baví. Prostě to nám dal za úkol a musíš to dělat, jo. A z toho si to člověk vlastně i nacítí, jestli ho to baví. A právě proto se s tím jakoby i daleko lépe pracuje, že se ti lépe učí, protože tě to baví, jo, tady ten způsob. A vyzkoušíš se a řekneš, hele, Zuzi, to mi nejde, to dělat nechci. A tu řekneš, OK, tak pojďme zkusit tohle. A máš tolik prostě neskutečných možností a prostě na výběr. A přesně řekneš někdy, i dej tomu šanci, tak to třeba zkusíme a někdy prostě to fakt sedne člověku, chce to čas, někdy prostě fakt jakoby přesto vlak nejede, takže se to změní ten způsob, nebo je to prostě strašně příjemné tady toto, že vlastně můžeš říct, že něco nechceš dělat, že bys tu gramatiku chceš vědět, ale jestli by nebyl i nějaký jiný způsob, jak si ji procvičit. A to ty všechno prostě dáváš. U tebe je tady toto všechno možné, že prostě je i asi důležité, abys neměl strach říct, že tě něco nebaví. Že prostě to neděláš, že to jenom děláš, protože jsi to dostala za úkol od toho lektora. Jo, přesně tak. Ale tak my víme, že jsou věci, které jako je nutné, že jo, udělat a ty taky jako děláš, ale přesně tak, já jsem prostě toho názoru, že abys se opravdu naučila s tím, že ti to trvale zůstane v té hlavě a že budeš trvale mít chuť se dál posouvat, tak tě to musí bavit. Takže ti budu já něco vnucovat svýho, co tě vůbec nebere, nezajímá, nepotřebuješ to vůbec pro svůj život, tak jak dlouho toho vydržíš, jo. Vzpomeňme si na naší školní docházku. Já pevně věřím tomu, že se to už teď jako lepší, ale to, co jsme zažili my, to bylo velmi výjimečný, když ten pan učitel nebo paní učitelka se zajímali o to, jestli nás to opravdu jako zajímá, opravdu baví. Takže z tohohle důvodu, jako myslím si, že to je úplný základ, aby tebe to bavilo a učila ses pro svůj život
relevantní témata, komunikaci, kterou ty potřebuješ, ne kterou potřebuju já. Takže jsem ráda, že to tak vnímáš a že je to vlastně něco, co ti vyhovuje a že jsme vlastně ve věčném dialogu, že jo? Je to úplně fakt super. Je to i strašně příjemné, když někoho zajímá, co vlastně chceš dělat a že to není jenom o tom drillu, o těch úkolech a prostě to musíš umět. Jo, na některé věci, tak jak říkáš, ano, musíš se to naučit, přesto prostě to jinak nejde. Je to třeba do té hlavy nějak dostat, ale vždycky je nějaká příjemnější cesta, kterou si to jako zopakuješ, nebo prostě kterou na to jdeš a prostě s tebou tady to jde a nemusí člověk mít strach, že řekneš, no dobré, tak já ti něco jiného vymyslím, je to pro mě otrava, protože tady mám svůj mustr, který posypám všem učitelům, což jsem měla u některých takový pocit, že všem svým žákům, co se učí, takže ty to jedeš tak prostě na míru tomu člověku, ať jak je, ať prostě je doma s dítětem, ať není s dítětem a chce mít prostě těch úkolů 10, chce mít jich 5, chce mít jenom jeden, prostě vyhovíš každému tak, jak to potřebuje. Jo. Je to strašně jako, je to fakt příjemné tady ta zpětná vazba, když se tě někdo ptá, jak se v tom cítíš, to bylo tak super otázka, jak řekla, jak se v tom cítíš, já jsem ani nevěděla, jak chtěla na to odpověď, mě to tak šoklo a říkám, nejdřív mi to přišlo tak a pak jsem se i sama vlastně, jsem sobě i sama ukázala, jak se sama sobě v tom cítím, že vlastně člověku to pomůže i jakoby najít sám sebe v tomhle, což prostě někdy taky prostě, a ono to pak urychlí ten proces toho učení a všeho, protože jde to rychleji, když něco děláš rád, jde to prostě všechno samo a rychleji. Je to prostě tak, Anet. Prostě to je moudro, ale je to tak, prostě to je hrozně moudrý, co jsi řekla. Když nás to baví, jde to. Asi? Ty tady to poskytuješ, tady tu příjemnou cestu, fakt je to úplně bomba. A i když člověk někdy zaváhá, což se mi jednou stalo, tak pak přijde nějaké tvoje super video na Facebooku a prostě člověk zase si řekne, jdu si to otevřít, tu učebnici, to je prostě bomba, co ta Zuzi tam píše a je to prostě ze života, je to pravda, je to prostě to, co všichni cítí a ne všichni mají na to tu odvahu to říct nahlas prostě. Tvaříme se, že to všichni vlastně víme už dlouho a že tady ty pocity vůbec toho nemáme, ale prostě... Jo, děkuju, jsem ráda. Děkuju, moc si vážím, opravdu toho, že to, co vnímáš a cítíš z naší spolupráce a jak se vnímáš, opravdu takhle dokážeš říct navenek a sdílet. Děkuju moc. Ještě bych na tebe měla jednu otázku, respektive dvě. První otázka, když tě takhle poslouchám a ty říkáš, že vlastně to každému udělám na míru, protože ano, jsme opravdu ve VIP mentoringu, u mě už víc jako nejde, já ti dávám crème de la crème, jo, veškerou svoji pozornost, spoustu svýho času a materiály dělám přímo pro tebe. A přesně jak jsi to popsala, a tak to má být, to je můj cíl a moje přání, protože fakt zatím mým velkým přáním je ten cíl, aby ty si došla tam, kam ty chceš. To je pro mě úplně nejvíc. A proto je otázka, komu by si vlastně takovýhle mentoring, takovouhle spolupráci, tak jak je nastavená, komu by si ji doporučila? Co to je vlastně za člověka? Jaký má témata, jaký řeší témata a co vlastně chce od té spolupráce? No určitě bych to doporučila všem, kteří se chcou dobře naučit německy a žít v Německu. Protože tady ty pokroky jsou, tady prostě, tak jak říkám, ty to uděláš na míru komukoliv. Já věřím, že prostě, ať za tebou přijde kdokoliv, ty prostě si ho vyspovídáš a prostě uděláš mu to na tu míru. Takže určitě bych to doporučila komukoliv, kdo chce prostě začít v Německu žít. Určitě komukoliv, kdo se to i učí tu němčinu v Čechách a potřebuje ji používat. Úplně komukoliv, protože věřím tomu, že tak, jak jsem řekla, že jsi chameleon a prostě ty se přizpůsobíš komukoliv, kdo tě poprosí o naučení té němčiny a ještě mu tu cestu zpříjemníš strašně. Jo, to strašně baví a teď mi utekla myšlenka, kterou jsem ještě chtěla vypíchnout. Jo, že se mi ještě líbí na těch našich hodinách, že vlastně uběhne 60 minut a ty mi to nevypneš. A neřekneš ahoj, tak ahoj, ale prostě dojedeme tu myšlenku, dojedeš ty pocity, dojedeš to prostě, aniž by jako si řekla, hele, 60 minut uběhlo, končíme. Prostě je tam vidět ten zájem a i když vidíš, že ten člověk, co tě učí, má ten zájem, tak prostě ten drive a celý ten proces je úplně jiný. Děkuji, Anet. Já bych ještě k tomu dodala ze svého pohledu, že já dokážu pomoct opravdu
troufám si říct, snad možná, určitě, každému, ale pro mě je strašně důležitý, aby ten člověk jako fakt chtěl, abych, já zase, víš, na tobě já vidím, že ty chceš, že tam je tvoje vůle, že máš velkou motivaci, že ty věci, co řekneš, že uděláš, tak prostě děláš. A jo, já potřebuji vědět, že si ten člověk vlastně tohodle celého, co my tady spolu tvoříme, že to fakt chce a fakt si toho vlastně váží a vzal si to jako svůj závazek. Udělal si závazek, já to do toho jdu a já to jdu dělat a vyvoláme momentum, že jo, který jsme dokázali vyvolat u tebe a ty v něm prostě jedeš. Takže z mýho pohledu jako z té druhé strany té lektorky je důležitý, aby ti lidi, co se mnou jsou, tak aby byli takový, jako seš ty. No. Nejde to hodit všechno na lektora, to je úplně jasné, ale prostě ty poskytuješ tu cestu. Já jsem taky, přiznám se, trošku šla s tím k tobě, jako že no tak mě to teda nauč, když jsi ta koučka, ale vlastně ty jsi řekla, ne, ty si to naučíš. A já si říkám, no tak to jsem zvědavá v začátku. A vlastně jo, vlastně prostě umíš to úplně super. No, děkuji moc, že to říkáš přesně. Já to, bohužel to ještě nefunguje, že by měl někdo trichtýř nebo nějakou pilulku nebo něco, viď? Jo, ale... jsme se bavili, ano. A takový pořád ten pocit, no, ona mě ta učitelka nic nenaučila, že jo, to máme pořád tuhle větu v našich hlavách, jo, a v našich pusách, ale myslím si, že to je právě tím přístupem k tomu učení, že když tomu lektorovi dojde, že naučím člověka se učit, tak on vlastně to pak dokáže, ale jakmile ho to nenaučím a nebudeme spolu v té komunikaci, tak on pak bude mít pocit, že já ho vlastně nic nenaučila. Ale já tě nemůžu teoreticky, víš co, nic dát do té hlavy, když ty nebudeš chtít, takže jak to říkáš, dobře, mohla se přijít. Cesty. Přesně tak, no, přesně tak. Budu tu cestu, a jak jsi řekla, to je hezky, že jsem vlastně tvůj parťák. A to je mega důležitý, že jo. Každý úspěšný a je jedno, co, jestli je to sportovec, nebo zpěvák, nebo politik, nebo kdokoliv prostě má nějakého svého parťáka, kouče, mentora, učitele, a který mu pomůže k tomu, aby prostě do toho cíle došel a došel do něj co nejpříjemnějc a nejsmysluplnějc, aby nešel příliš mnoho jako na cestí. Anet, je ještě něco, co by si chtěla říct na úplný závěr? Já už nevím, já myslím, že jsem na nic nezapomněla, co jsem chtěla říct, co říkám pořád, protože mě to strašně baví a mám pořád potřebu to chválit. A nevím, určitě to doporučuji opravdu všem, kteří chcou s němčinou prostě někam rychle se posunout, protože prostě a rozmluvit se hlavně, to je strašně super s tebou, fakt to pohoda, je to, když máš u toho pohodu, tak se i rozvykládáš. A jednou jsem taky měla, jak jsem si s tou vykládala, tak jsem vlastně ťapala to tam, ale mluvila jsem a pak to začalo mít trošičku ten řád, že ono to někdy prostě začne úplně takovým myšmašem, ale pak se z toho člověk rozmotá, ale musíš začít aspoň tím myšmašem. A pak tomu začneš dávat hlavu a patu. Přesně tak. Já úplně strašně moc ti děkuju, no. Ne, fakt jsem strašně vděčná za tuhle cestu a baví mě to. A to je úplně krásná. Nikdy jsem nemyslela, že by mě mohlo bavit se učit. Jo, tak to byla věta nakonec. Na závěr úplně nejlepší. Nikdy bych si nepomyslela, že mě bude bavit se učit. Ne, jsem moc ráda. Ano, já ti moc děkuju za tvoji zpětnou vazbu, moc děkuju za všechno, co jsi řekla. Ohromně si toho vážím a vážím si toho mít tebe za svoji studentku a moc tě doprovázet na tvojí cestě. A moc se těším na naší další kilometry a kilometry. A jo, děkuju moc a přeju ti teď aktuálně hezký den a těším se moc, až se uvidíme příští týden. Já tobě taky a díky moc, ahoj.